Takže čau lidi, zdraví vás opět Quattro u dalšího let's play ze hry Left 4 Dead. A dnes se vrhneme na další mapu, což ještě nevím, která bude. Ale myslím, že jsem říkal minule, že to bude ten Coldstream, tak dáme Coldstream. A dáme třeba památný most. Samozřejmě zase pokročili. Postava dáme. Ať nebudu rasista, dáme Černocha. Tak. Možná bych dneska mohl natočit i 2 let's playe, podle toho, jak se mi bude chtít, kolik bude času. A tak no. Pole mají oči, stromy mají uši a my máme zbraně. No tak to je logika, to je logicky, jako hoď si to na MySpace, barče. Jo. Hlavní roli. Nick Ellis Ročalí. Ne. Ročelí. A já. Super. Tak, Makej. Ne. Okay. On se snad ani nenačte, tyjo. Já to budu asi stříhat, když se to bude načítat, to je zbytečný čekání. Tak. Jedem. No. Já už jsem točila i další video, jenže to se nějak pokazilo a nemohl jsem to dát sem, no spíš ono bylo moc veliký, no. Vezmeme si tofu. Jo. Už točil jsem i z lolka, to se nedalo prostě, to video bylo za prvé moc dlouhý a za druhé bylo... No, tak to stálo za hovno ta hra, takže to neměla nic cenu sem dávat. Jdem na ně. Já! Jdem na ně. Jo, jak teďka v těch českých Budějovicích, to je přesně ono. Starám se policajti. Jo, já omlouvám se, když tak zalagí, já nevím, kvůli čemu to jako je, to je nějaký divný. Hunter! A to slyším, Jockeyho. Jockey! Reloading. Je, sekuriťák! Sekuriťák! Kde je další? Zabijem ho. Tam je. To je mrtka. Tofu na tebe! Jež to jsou kreténi. V přímém přerostu mě nenechají zabít. Čuráci. No tady bude katana. Vy má být katana. Oh my god. Smoker. Je. To je šulda. Je. Zlobivče. Tak ho zastřelte, vy lulini. Ježíšmarja. Tak, jsme na mostě. Já samozřejmě mám nejméně životu, kvůli jednomu kreténovi. Je. A oni mě ošetřil. Diku. Diku. Diku.
sekuriťák! Aha, on je ten, takže jsi zezadu. Šetři mě. Reloading! Stand still. Jsi hodná. Mess this up. Jdem. Náboje. Ammo here! Prdele, to mi neříkej. Neříkej, že tady není katana. Že tady má být katana. Zombies got armor! I want armor! Ne, vole, zabijte ho. To je šulíní. Fakt. Don't shoot that car! Jo, to je ono. Here they come! To je ono. Joj, Charger! Diku. Reloading! Eliso, ty budeš dik, jo? Bereš? Dobře. Ha, nějak málo, ne? Tofu na vás. Tofu. Ježiš. Niga. No, blbečky. Gotta reload! Blbec. Nightstick here! Jsme to vyhrál. Reloading! No, to ne. Tak ne. Je málo života. Mindu ji ustřelit. Tyš. Tady hlavu. Poj. Dobře. Běl. Ježiš. Takže tady ten zlobivec. Charger. Debil. Reloading! Reload! Ty, ale mohlo by tady být Frag rounds here! nějaký... Deploying frag round! Nějaký auto s alarmem, to by byla prdel. By stálo za to. Ammo up here! Naboje. Boomer bow here! Granátomet. Incoming! To ber, baby. Bang. Ha, srač lítají vzduchem. Jo, to je přesně ono. Tu. A já. Bum. To vybouchne. Jo. Jdou. Ježiš, to je svině. Aha, jdou z druhé strany ty mrtky. Co špiny. Bum. To je vsacko? Je. Tak jdeme dál. Ježiš. Vylez. Buma! To jsem se všiml taky. Je tam buma. Spadni. Boom. A charger. Jo. Tak jo. Ježiš, mi jdem dolů, že? A teď bude sračkovací.
Sračky z nich, tyjo. Ha. To by měla být víčka možná, ne? Trochu vykropím. Jo, tak to jsem zabil. Ha, ty sračky. Ha, to je dobrý. A nevím, který jsou živý. Jdem dolů, serem na ně, vezmem tofu a jdem. Tak to jsem zvědavý, co na mě teďka vyletí. To je pták. Třeba. Už jdou. Ty vole! Oni už jdou. Ha, tak padají. Takový ryťáci. Yeah. Ty vole! Tofu! A co mám tady tofu, když nepoužívám? Tofu! Yeah! Splitter! Co to je? To bude smoker? Plank? Doufám, že tam bude ten kulomet. First aid here. Hold up. Healing. Oh yeah. oh yeah. Tak to bylo dobré, jo. To bylo dobrý. Je takový hustý. A jsem ale spadl a jsem myslel, že mě ale zabil ten Hunter. Kam jdou? Hunter! Ha! To bude on. Je čurák. Yeah! Další návštěvník. Jo. Top! Zas ten zlobivec. Ten si na mě nějak zase... Blank! Váník. Varník. Moc dobrá věc. Kulomet. Nás je gulomet. Jdem do nich. Tá, odblije. Slyším to prase, ne? Tak tohle bude jiný masičko. Ok. Teď to nebudu používat. No co? Se zabíte, vole. Zájem. Tak to je jiný. Dobrá věcička. Moc dobrá. Ho, ty sračky z nich, jak lítaly. Moc dobrá věc. Jo. Bože, fakt to je hustý. Ty svině! Já moc hejteš. A blbečku, vole, teď už se na mě netroufneš. Pojď.
Já jsem tak křivej, to je strašný. Jo, tady to bude sranda. Jo, toto miluju úplně tady tu kampaň. Shoot that zombie in the back. Look out! Smoker. Help me out. I got it. Told you. Can't lose you. Au. Come on now. Ty to furt kašleš, vole. Kašle. Jo, už mám jenom 4 náboje. Jsi zabil. Jo, přesně tak. Oh, shit. Jo, je tady, je tady. Bang, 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 bang. Já jsem věděl, že tady bude nějaká zbraň. Adrenalin. Adrenaline shot here. You got gun. Jo. Kde je zas boomer? Ježiš. Seru na tebe. What's house? Ty sračky rozletěly. Už tady nikdo není. Hold on, y'all. I'm healing. Ještě jdeme nepaka. Au. Oh yeah. Seru na ně, vole. Prase nebyly na veřejnosti. Oh. Oh. Oh, oh. My god. To je strašný. To je strašný. Jo. Ještě řekni, že tady zase ten divoch. Je tady! Jak tady kurva zas může být, jo, on mě furt chce. Debil. Zase se mi. Ale tady je někdo mrtvej. Sekuriťák! Hrozný. Co mě nekoukej. Come on now. Put it all out there. Jo, Hunter. Hunter, Hunter! Jde po mně! Jde po mně! Reloading. Nic neudělal. Boom! Jo, zoom, zoom. Bam! Reloading. Watch out! Kefáku, vole, ne? Jo, ježišmarja, už jdu jenom sám. To si děláte prdel. Ne, ještě ten Nick. Nick čo žije ještě. Ty vole, no to je v hajzlu. Kamu, to je v prdeli. To je v prdeli. Weapons here. To je v hajzlu. Kamu, ty potřebuješ lékárnu. Je. Jo, jsme u konce. Paráda. Pojď, Nikčo, dělej. Do prdele, už se to žene. Kde to je? Do... Jo, ještě poslední masakr nakonec. Huntera, nezabiju, asi. Do prdele. Oh. Hui. Tak, viděli jste další mapu se skvělým zakončením, rozbitím Huntera od dveře a můžete dát like, popřípadně odběr
a budu se těšit u dalšího videa. Tak, čau.